Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Halo, halo Vítku, já tě zdravím, ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všechny posluchače. Já doufám, že si naše posluchače i trošku připravil a umírnil, nebo jak bych to řekl, v tom zpoždění brutálním, které jsme nabrali teď. Já doufám, že už bude všechno v pořádku. VK nám vysvětlí taky, proč přišel takto pozdě, ale už jsme tady a zdá se, že tedy je všechno v pořádku. Nevím, jak ta hodina probíhala, Petře, ještě. Já myslím, že proběhla docela dobře, zahráli jsme si, četl jsem tady docela zajímavé, pěkné vzkazy, lidi mají pochopení, tak je to vaše a můžete do toho jít naplno. Super, VK, taky tě zdravím, ahoj. No ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás zdravím v tom skoro předsváteční svátek, před Vánoci, omlouvám se, já jsem měl na telefonu, jsme řešili věci s právním oddělením ve Spojených státech, zvažujeme žalobu na několik subjektů v České republice za neuvěřitelnou kampaň, lživou pomlouvačnou kampaň, budeme to řešit přes mezinárodní organizace, takže je to situace, která prostě vyžaduje čas. Já jsem byl na telefonu, nemohl jsem právníkovi s tím takzvaně prásknout a říct mu, že máme vysílání. Takže já se omlouvám. Řešíme tyto věci průběžně samozřejmě. Část věcí k této záležitosti. Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se, VK, v pohodě. Jo, já jsem tady měl nějaký výpadek. Chci říct, že část těch věcí, nebo řekněme souvislosti, máte v posledním článku, který měl vyjít, teď doufám, že je publikovaný, já to nekontroloval, ohledně vlastně těch útoků, které probíhají proti našemu serveru, to je pomlouvačná kampaň, která vlastně vyšla od kyperské společnosti Seznam.cz. My jsme se tedy obrátili na právní oddělení, tedy i u kyperských úřadů. Budeme zvažovat další sérii vlastně žalob na české subjekty. Nebudeme už tolerovat situaci, kdy jsme taháni, pomlouváni, vláčeni médii, slovy o tom, že naše články jsou dezinformační, že jsou pomlouvačné, že nejsou zdrojované. Tyto nehorázné lži už nebudeme zkrátka respektovat. Naše společnost je americkou společností, my využijeme všech právních prostředků, které dávají americké zákony, federální zákony, zákony státu New York, budeme se bránit proti těmto nařčením. Takže já se omlouvám, že jsme se takhle zpozdili, pustíme se do hlavních témat, takže předám slovo Vítku. Možná právě tímto tématem, nebo možná určitě tímto tématem začneme, protože to je velmi důležité. Piráti totiž vyrazili do boje proti Aeronetu a podali trestní oznámení za analytický a investigativní článek o masakru ve fakultní nemocnici Ostrava. Europoslankyně Pirátů se specializací na boj s dezinformacemi se sama dopouští dezinformací a předsudečné nenávisti. Novinářskou investigaci nazývá podkopáváním státních institucí a zmínka o bývalých majitelích vítkovických železáren a dolů na Ostravsku je prý šíření nenávisti proti menšinám. Pirátským poslancům a europoslancům vadí i více jak 300 komentářů pod článkem, který prý neuvádí zdroje pro svá tvrzení. Měli bychom se primárně zeptat, proč Piráti třeba nedávají trestní oznámení za šíření nenávisti na Pavla Novotného, který se nechal slyšet, že by měl bývalý policejní šéf Stanislav Novotný viset. Tak možná, kdybychom se jich zeptali, tak by nám třeba odpověděli. Každopádně, VK, jaké subjekty, kromě Pirátů a Seznamu třeba to jsou, které začínají šířit jaksi pomlouvačnou kampaň na server Aeronet? No tak já bych chtěl říct, že ten článek v podstatě jakoby odkryl nějaké souvislosti, takzvaně odkryl barvy nepřátel. To znamená, byli nuceni vlastně odkrýt barvy, své bojové barvy a takzvaně se odkopali. Ten článek je v podstatě překroucen a je vysvětlován jako, že takzvaně očerňuje, pomlouvá nebo obvinuje
židovskou obec, nebo ne obec, ale židovské obyvatelstvo, myšleno asi zřejmě obecně, nebo v České republice, nevím, jak je to myšleno, ale nic takového v tom článku není. Je tam pouze čtenářovi nabídnutá spojnice, aby se zamyslel nad tím, jaké jsou historické souvislosti v Ostravě. Ostrava, jakožto město průmyslové, je velice úzce spjato s bývalou Německou, dneska už to není Německa, tady z Frankfurtu pochází rodina Rothschild, Rothschild, tedy rudý štít, a oni vlastně, nebo tehdejší vlastně jeden z členů tohoto rodu, nebo já říkám klanu, protože to je velmi rozvětvený rodinný klan Rothschildů, oni mají šlechtický titul, který získali historicky, že spravovali peníze císařovi Maximiliánovi, to znamená, on jim udělil šlechtické tituly, přestože byli Židé, tak jim udělil šlechtický titul, jim udělil rodině Rothschild. To jenom jsou historické souvislosti. A ta souvislost je v tom, že právě Solomon Rothschild byl majitelem a zafinancoval, kromě mnoha jiných dalších věcí, ještě v mocnářství rakousko-uherském tehdy na Ostravsku, jak tedy hutě Vítkovické železárny, tak i samozřejmě doly. Doly, které potom později, mnoho desítek let později, nebo dekád, zprivatizoval Zdeněk Bakala, který příbuzensky, a to je samozřejmě důležitá věc, je napojený na rodinu Rothschildu. To jsem přinesl právě ten investigativní článek, původně tedy jakoby zdrojovaný od bývalého redaktora časopisu Týden. To je jeden z důležitých vlastně faktorů, který ukazuje, že Ostrava je historicky spjatá s největším židovským rodem na světě, nebo s nejmocnějším, tak to s nejmocnějším židovským rodem na světě, kterým je Dům Rothschild. A my jsme tam v tom článku uvedli takovou tu myšlenkovou tezi, že je velmi zvláštní a podezřelé a podivné, že pachatel, u něhož není zjevný motiv, který provedl brutální vraždy šesti lidí, že si vybral zrovna nemocnici, která je ve městě, která historicky je spjatá s Rothschildy, a shodou okolností v téže nemocnici pracuje syn prezidenta, který o sobě prohlásil, že je Žid, a převzal z rukou šéfa prezidenta Světového židovského kongresu Ronalda Lodra před 2 lety naprosto výjimečné a okultní ocenění s názvem Ochránce světla. To je jedno z okultních ocenění, které dostávají jenom výjimečné osoby. Výjimečné osoby, které se zasloužily o ochranu Jeruzaléma, takzvaného jeruzalémského světla. A pokud dojde k jakémukoliv teroristickému útoku nebo násilnému činu jakéhokoliv charakteru, kdekoliv, tak si musíte všímat souvislostí těch klíčových postav, které se nacházejí v okolí. Zdali některá z těch událostí není mířena proti nějaké osobě, která je v blízkosti takového daného činu. Tohle je normální novinářský investigativní postup. A my nespojujeme nikoho s tím, že nějací Židé jsou zodpovědní za tento teroristický čin. To je nesmysl. A další věc, takzvaná zmíněná válka mezi Židy a Židy, je další věc, která zřejmě asi je úplně mimo, nebo je nepochopená mainstreamovými novináři. Ta válka není myšlená jako válkou zbraněmi, že po sobě Židé mezi sebou střílí. Pro Boha, to ne, to je eufemismus. Válka mezi Židy a Židy je válkou ideovou a ideologickou, rámcově konceptuální. To je eufemismus. To není skutečná válka, ale ideová, ideologická válka. To je to zásadně klíčové. Ano, naši čtenáři na Aeronetu, kteří poslouchají mé pořady, kteří čtou mé články, tak rozumí těmto souvislostem. Nicméně stupidní a tupí novináři mainstreamu a jistého kyperského média to zjevně nepochopili. A nepochopili to ani Piráti, kteří to ovšem udělali účelově, že podali jakési trestní oznámení, zcela účelově, protože se chtěli zviditelnit na
konferenci, respektive na mimořádném jednání poslanecké sněmovny o takzvaném vlivu cizích mocností. Možná jste sledovali, že poslanecká sněmovna měla velké povídání, měla velké jednání o takzvaném vlivu cizích mocností. Sněmovna se na něčem neusnesla a pouze jednání odložila na leden. To znamená, podle tohoto návrhu by měla být zřízena nějaká vyšetřovací komise v rámci poslanecké sněmovny, která bude se takzvaně zabývat cizím vlivem. To znamená, jestli ty takzvané dezinformační servery, jako je Aeronet, jako je Sputnik, Parlamentní listy, Nová republika a tak dále, jestli náhodou nejsou ve vlivu, jakože samozřejmě, že určitě oni řeknou, že oni jsou na 100%, oni prostě berou peníze z Kremlu, mají obrovské napojení na Vladimira Putina a tak dále, oni si vymyslí úplně cokoliv. Ale o co jde? Že zjevně Piráti chtěli takzvaně si přihřát polívčičku a říct, vidíte, my tady děláme naší práci pro evropskou a my bojujeme proti dezinformacím a my jsme tam našli na tom Aeronetu tady ten článek a oni tam píšou o nějaké válce mezi Židy a Židy, jakože se mezi sebou asi zřejmě střílí a tak dále. To znamená, naprosto to nepochopili. Tupost, jednoznačně, samozřejmě tupost. Protože tupí lidé dělají tupá rozhodnutí a tupé kroky. Takže to je naprosto zjevné. Každopádně, tyhle ty pomluvy jsou už opravdu za hranou. Teď nemluvíme o, řekněme, o Rothschildech, o jejich propojení, ani nemluvíme o dalších souvislostech, ale mluvíme především o tom, co zaznělo v tom článku na onom kyperském médiu. Zaznělo tam, že naše zdroje, tedy že naše články, že jsou nezdrojované. Jak si pro boha ten pan redaktor může dovolit vypustit takovou nehoráznou drzost a lež? Má tam 15 odkazů v závorkách pod čísly. Ano, on napíše takovouhle nehoráznou lež. Takže to už jako mě tedy přešla veškerá trpělivost, obrátil jsem se na právní oddělení a budeme toto řešit už po právní stránce, přímo na společnost Seznam, přímo přes Kyperskou republiku, protože toto už ne. Toto už nebudeme akceptovat. A co se týče následné reakce, ještě ze včera se vlastně tady k tomu výkonu připojila Federace židovských obcí České republiky, kde se jakoby připojili k tomu narrativu, že jako čekají nebo očekávají, že ten článek bude jako nějak jako posouzen z hlediska zákonu. To je něco, jako s čím já zase nemám problém, protože v tom článku není nic, co by bylo protizákonného, minimálně ne v rozporu s těmi zákony, jimiž se vlastně řídí náš server a provozovatel našeho serveru, kterým je americká společnost se sídlem ve státě New York. Takže jsem to konzultoval, jsem vlastně poslal anglický překlad právníkovi, který řekl, že to je perfectly OK, řekl, že tam není nic, prostě co by bylo v rozporu s americkými zákony. Jsme přikrytí prvním dodatkem americké ústavy, takže jestli nás někdo chce v státě New York zažalovat, může, jak já říkám, prosím pěkně, pokud je zájem, můžete se do toho vrhnout, můžete začít bojovat proti americkému prvnímu dodatku, pokud chcete, není problém. Rádi tam pošleme naše právní zástupce, to je již dohodnuté. Samozřejmě, že by to, nás to jako se stalo nějaké peníze a tak dále, to bychom se když tak museli potom obrátit na naše čtenáře s nějakou žádostí o pomoc finanční, protože to by stalo daleko větší peníze, než jenom provozní rozpočet, který máme na měsíc. I když máme samozřejmě 3,4 milionu čtenářů, tak jak říkám, je mnoho povolaných, málo vyvolených. A já mám teď zprávy, už jsem dostal, jako, že opravdu musím znovu poděkovat, vyslat takto zprávu a poděkování, že opravdu lidé jako vyslyšeli, že nám pomohli, takže máme na tento měsíc, už máme jako vystaráno, takzvaně, a ještě to asi není v počítadle zanesený, nevím, tom administrátor se tím bude zabývat, ale takže to je dobrá věc. Ale každopádně, jak říkám, je důležité si uvědomit,
že v dnešní době my, když chceme měnit nějaké procesy řízení, lidem ukazovat, kde je správná cesta, kde leží pravda, tak musíme ukázat i všem ostatním, že nenecháme na sebe plivat, nenecháme na sebe házet špínu, že to je naprosto neakceptovatelné. Tohle to už zkrátka je jakoby nějaký fackovací panák nebo nějaký pytel, který si někdo prostě vyrobil, vytvořil, a redaktoři mainstreamových médií si myslí, že můžou na nás plivat, že můžou pomlouvat americkou společnost, že nás můžou takzvaně vláčet a pomlouvat a dehonestovat. Tohle to skončilo. Takže já samozřejmě teď nevím, jak to půjde rychle, protože to zase není hned, ale každopádně bych chtěl poděkovat za podporu, kterou dostáváme. Lidé nás podporují, vyjadřují nám podporu. A zase bych si jenom říknul toho, třeba v tom článku na onom kyperském serveru je uvedeno, že jsme server dezinformační, který už má přes milion čtenářů, milion lidí, že nás za měsíc navštíví. To zase je další lež, to není zkrátka pravda. Oni nám schválně snižují návštěvnost, my nemáme milion a něco návštěvníků. My máme 3,4 milionu měsíčně lidí má unikát. To znamená, že i kdyby někteří lidé měli třeba jen dvě IP adresy a tak dále, mají dvě zařízení a i počítač mobil, tak je to pořád prostě číslo, které je daleko vyšší než nějaký prostě 1 milion lidí. A oni to dělají schválně, samozřejmě. Oni se bojí, jaký dosah má Aeronet. Oni to vědí, dámy a pánové. Vidí to ze všech svodek, ze všech informací, vidí ty odkazy, vidí ten vliv, který vlastně získáváme za, nebo máme za posledních 5 let, a uvědomují si, že představujeme hrozbu pro jejich mediální narrativ a i pro jejich politické procesy. To znamená, oni se odhodlali, že na nás začnou plivat, špinit nás, piráti, protože jsou velice naivní a politicky neskušení, tak se k tomu připojili. Udělali velkou chybu samozřejmě, protože by museli argumentovat a v rámci argumentační roviny nemůžou ten článek nějak rozporovat. Nejsou tam žádné pomluvy, nejsou tam žádná obvinění, nejsou tam žádné výmysly, žádné lži, jsou tam pouze fakta, 15 zdrojových odkazů a především názory a subjektivní hodnocení a posouzení, které není v rozporu ani s americkými zákony, ani s českými zákony, kde svoboda projevu je garantována přímo v české ústavě. To znamená v rámci ústavy. A jestliže v české ústavě je uvedeno, že cenzura je zakázána, svoboda projevu je zaručena, měli by se tím především řídit piráti, kteří svým voličům nakukali, že půjdou bránit takzvaná občanská práva, když kandidovali do poslanecké sněmovny. Takže z tohoto pohledu si můžete sami vytvořit nějaký svůj vlastní obraz. Vidíte, že jsme pod velkým útokem a každopádně jsme rádi za vaši podporu. Já bych to tady takto uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. Každopádně ještě k tomu zdrojování, VK, to bych se chtěl k tomu vrátit, než se vydáme k dalšímu tématu, protože až po nás někdo bude chtít nějaký rýpal, aktivista nebo troll nebo kdokoliv, zdroj našich e-mailů například, nebo facebookových statusů, anebo třeba i v rámci článku. Tento článek tam si uvedl, že tam v hranatých závorkách je uvedeno 15 zdrojů a tak dále, ale v rámci těch zdrojování, tak bychom mu mohli poskytnout jeden z oficiálních zdrojů západních mainstreamových médií, jak je oni sami prezentují. Totiž sources on the ground, sources familiar with matter, což je zdroj obeznámený s případem, anebo inside sources, zdroj z vnitřních kruhů, jak se to uvádí a tak dále. I v novinách, renomovaných novinách se to takto uvádí a tak dále a tak dále. Je zajímavé, že těmito v úvozovkách zdroji se to totiž teď v těch renomovaných, prestižních, západních a hlavně mainstreamových médií jenom hemží v souvislosti se slyšeními ohledně Trumpova impeachmentu například. A světe div se, toto označení je najednou považované za legitimní zdroj, tak jako se prý najednou musí chránit whistlebloweri, tedy kromě Assange, Manninga, Snowdena a tak dále. To už se najednou nechrání tyto whistlebloweri. Takže odteď můžeme uvádět zdroje obeznámené s případem nebo zdroje z vnitřních kruhů a tak dále. Nemusí
musíme zdrojovat, protože toto jsou legitimní zdroje, které se uvádí ve standardních mainstreamových médií. Povšimněme si toho, vždy se uvádí zdroj obeznámený s případem nebo blízký tomuto případu a tak dále. Budeme stejně seriózní jako ten báječný mainstream, přece to je tak úžasné. Takže někdo může, když dva dělají to tež, není to to tež vlastně. No jistě, no samozřejmě, protože oni si vybrali alternativní servery, protože ztrácejí svůj vliv, samozřejmě. Náš server už předběhl mnoho mainstreamových serverů v České republice ve čtenosti, v návštěvnosti a oni na to koukají a jejich analytici říkají, to není možné, jak oni to dělají. Nerozumí tomu. No, berou si zahraniční analytiky a oni potom lezou na náš server a prohlížejí si náš server, jeho strukturu, jeho grafiku. Admin mi to reportuje prostě ze zahraničních analytických agentur, jak hledají, jak je možný, že máme takovej vliv. No a potom se divíte, že prostě na nás útočí. Takže ano, my jsme dokázali neuvěřitelnou věc, my jsme s naprosto minimálními rozpočty dokázali vlastně porazit mainstreamová média v České republice. Ovlivňujeme procesy, názory, myšlení lidí. Lidi dokážeme pohnout k tomu, aby zvolili některé kandidáty a aby je z 8. místa kandidátky posunuli na 1. místo. Tak ano, pomůžeme to. Ten vliv, oni se toho samozřejmě všímají, vidí ten vliv a bojí se. To je logické. A to je všechno jenom díky lidem. Díky lidem, kterým není lhostejný život, který se kolem nich odvíjí. To znamená lidé, kteří chodí, kteří čtou, kteří podporují alternativu. Kterým není jedno, že přicházejí informace z mainstreamových médií, které jsou na objednávku, kterým nelze vůbec věřit, ani nos mezi očima. Tohleto je to hlavní a zásadní, kdy oni vidí, že obyčejní lidé najednou chodí pro informace někam úplně jinam. To znamená na alternativní servery, na alternativní rádia a na takzvané sociální sítě. To jim velice vadí, ale dají prostředky, jak tyto zdroje informační, jak je takzvaně umlčet, anebo když nemůžou umlčet, aspoň pošpinit, diskreditace, dehonestace, všechny tady ty procesy takzvaného odporového gradientu. Oni vlastně používají, mají ke svému používání. Takže já se na to dívám jako z tohoto pohledu, že oni nemusí zdrojovat, protože oni jsou ti takzvaně deklarovaní důvěryhodní a jiní zdrojovat mohou od zhora dolů, zleva doprava a stejně budou označeni za dezinformační, kteří nezdrojují. Přesně tak. Přesně tak. Takže oni jsou ty certifikované autority, takzvané. Ano, ano. Podívejte se na ten článek na kyperském serveru. Pokud nevíte, co tím myslím, tak je to Seznam zprávy samozřejmě, to je kyperská společnost. Takže podívejte se, jak píše kyperská společnost a udělejte si sami z toho obrázek. To znamená, jestli takhle je podle nich v pořádku, že pracují mainstreamoví novináři, tak to rozhodně v pořádku není. Šíření lží a pomluv už nebude tolerován. Tohle to už je prostě naprosto přes čáru zcela jednoznačně. A ještě jednu věc bych chtěl říct si vlastně de facto k tomu poslednímu článku, který doufám teda, že je publikovaný na Aeronetu, já nevím, jestli vyjel nebo nevyjel. Je tam, dobře. Takže právě o té Federaci židovských obcí. Já jsem tam vyzval v tom článku Federace židovských obcí, aby zlepšila, a byl bych rád, kdyby k tomu došlo, kdyby zlepšila obraz, řekněme, takzvaného židovského obyvatelstva nebo obecně židů České republice, a nejenom České republice, ale aby vyslala signál, že mírový proces na Blízkém východě je především v zájmu židů. To by mělo být ten hlavní vzkaz všech židů, kteří nechtějí války. Jsou to ti, kteří odmítají uzurpování si cizího území, kteří odmítají nelegální anexe cizích území, kteří odmítají anexe Golanských výšin, kteří odmítají anexe palestinských území, kteří odmítají politiku apartheidu, který razí současná izraelská vláda Benjamina Netanyahua, korupčníka obviněného z korupce generálním prokurátorem před 3 týdny. Takže tento signál, kdyby vyšel od Federace židovských obcí České republiky, by byl přijat velice pozitivně,
a vrhl by velice pozitivní světlo na židovskou obec, že je to skutečně, že zastupuje, řekněme, celou svoji obec tím způsobem, která vysílá to pozitivní světlo. Když tedy ochránce světla, tak aby to světlo bylo jasné, aby vysílalo dobrý přátelský vzkaz. Aby to nebyla lucerna světlonoše, studeného světla, které vede národy k jámě, která v té tmě není vidět. To znamená, tu už mluvím teď o té takzvané okultní rovině. Oni jistě budou vědět, kam mířím, kam narážím. Takže tohleto, pokud uvidíme od federace, tak to je velice, bude to velice pozitivní signál. Já se obávám, že se toho nedočkáme. Možná se mýlim. Ale není přece možné, aby židovský stát Izrael za souhlasu obrovské světové velmoci číslo jedna Spojených států, aby deklaroval a schvaloval, oficiálně ukotvoval anexe cizích území, jako byla anexe Golan v březnu, letos v březnu na jaře, kdy americký prezident Donald Trump při návštěvě Benjamina Netanyahua v Bílém domě uznal jménem americké vlády Golanské výšiny jako integrální součást Izraele. Tím došlo k uznání jednostranné a jenom soukromé osobní anexy Golan, která už byla de facto v izraelském knesetu, myslím, ukotvena někdy v 80. letech. Počátkem už tam někde Izrael si řekl, že Golany jsou součástí, ale žádná země do té doby Golany neuznala. Ani americká administrativa odmítala Golany uznat. Teprve až Donald Trump uznal anexi Golanský výšin. To je tragédie. Samozřejmě. Protože tím jsou pošlapána práva jednotlivých národů, je obnoven Mnichovský protokol. Protokol z roku 1938 je tím obnoven, protože najednou mezinárodní společenství dává právo dvěma zemím, aby se dohodly mezi sebou, Izrael a Spojené státy, že anektují a odtrhnou území od třetí země. Od Sýrie. A to samé platí o západním břehu Jordánu, kde těsně před izraelskými volbami, teď jak proběhly tím nerozhodným patem, tak těsně před těmito volbami Benjamin Netanyahu na tiskovce oznámil, že má v plánu připojit k Izraeli i židovské osady a jejich území na západním břehu v takzvaném údolí Jordánu, čímž by došlo k úplnému odtržení palestinských území od jordánské státní hranice. To znamená, Palestinci by se ocitli v naprostém a totálním obklíčení ze všech stran Izraelem na západním břehu. Je tam ta mapa, kterou vidíte v článku, jak by vypadalo to maličké, okleštěné palestinské území. Jak si někdo může dovolit obvinit náš server z šíření nějaké nenávisti, že něco proti Židům? My něco snad šíříme? My o tom pouze přinášíme zprávy a informujeme. Pouze informujeme o tom, co se děje ve světě. Na procesy, které by měli všichni Židé, skuteční a praví Židé, ne ti, kteří si hrají na Židy, kteří se vzhlédli v židovství, kteří takzvaně ochraňují Židy, ale sami Židi nejsou, kteří nerozumí tomu, že Židé, skuteční Židé, budou vždycky těmi prvními, kteří budou čelit procesům, které budou následně postihovat ostatní národy. Vždycky Židé, skuteční Židé, budou první, kteří budou čelit holokaustu, kteří budou čelit vyhání, kteří budou čelit všem těmto procesům. A hned po nich přijdou jiné národy. Národy takzvaných gojů, hned po nich přijdou křesťanské národy.
My víme o těchto procesech, my o nich píšeme a seznamujeme lidi a naše čtenáře s tím, jak je důležité rozlišovat mezi Židy a sionisty. Jak je to strašně klíčově důležité. Tady vidíte ten příklad toho, když máte situaci, že z Francie uteklo podle těch informací na, máte tam to článku, odkaz v tom novém článku, v jednom odkazu je odkaz na článek na serveru info.cz. Je to ten článek o tom, jak utíkají francouzští Židé kvůli obrovským vlnám útoků ze strany nově příchozích arabských migrantů, které vozí do Francie neziskovky, které jsou sponzorovány židovskými finančníky. A teď zdůrazňuji sionistickými finančníky. Jako je Georgi Schwartz, tedy George Soros. To znamená, to je ta konceptuální válka mezi Židy a Židy. To je ta systémová, nebo chcete-li, ideová, ideologická, konceptuální válka mezi Židy. Takže to jsou zásadní znalosti a pokud novináři Seznamu tyto zásadní znalosti neznají, měli by mlčet, držet ústa, šoupat nohama a nevyjadřovat se k termínům a názvosloví, jako je válka mezi Židy a Židy, kterým naprosto nerozumí a netuší, že nejde o fyzickou válku, ale o válku konceptuální a ideologickou. Takže já bych tady to tímto tedy uzavřel, předám ti slovo Vítku, pustíme se do dalšího tématu. Češi, Evropská unie, ale dokonce už i Američané začínají otevřeně glorifikovat německou nacistickou třetí říši. Demontáž platnosti Benešových dekretů, pomalé vracení majetku potomkům sudeckých Němců, Vlasovova socha na Praze 6, odhalování pomníků německých orlů v českém pohraničí, Německo zařazené při oslavách dne D jako spojenec a vítězná mocnost, to už je nehorázná drzost, ale máme tu další šok. Americké ministerstvo obrany umístilo na své facebookové stránky k výročí zahájení bitvy v Ardenách 16. prosince 1944 fotografii SS Obersturmbannführera Joachima Papera, který byl členem divize Leibstandarte SS Adolf Hitler. Tato divize je zapletená do mnoha masakrů, kdy některé z nich řídil právě Paper. Připomeňme si například masakr v Malmédách, kde bylo pod Paperovým velením postřelených 84 amerických zajatců. Onen příspěvek měla být podsta americkým vojákům, ovšem více to připomíná poctu vojákům SS. Tento masakr byl tak tragický, že po něm byl vydaný rozkaz, aby se příslušníci SS na místě stříleli. Dnes si americké ministerstvo obrany dává fotografii válečného zločince na svou stránku. Toto není nic jiného než důkaz o tom, jak západní svět začíná obracet v pohledu na druhou světovou válku. Před několika měsíci bylo při oslavách výročí dne D Německo zařazeno mezi spojence a vítězné mocnosti a dnes americké ministerstvo vloží na své stránky důstojníka SS, když připomíná bitvu v Ardenách a odvahu amerických vojáků. Stáváme se svědky rehabilitace Wehrmachtu a začínající podpory, nebo řekněme obnovy kultu nacistické třetí říše, i když vlastně ono je to tak trošku v přímém kontrastu s Německem organizovaným nasunováním milionů krimigrantů do Evropy, kdy Německo naopak podle rasových zákonů akceptovalo jedinou árijskou rasu tehdy. Tak jak to jde dohromady VK, Německo jako organizátor migrace a Německo jako ten, který se snaží prolamovat Benešovy dekrety a oprašovat historii Wehrmachtu a vojáků SS v podstatě. Není to v přímém rozporu? Ne, není to vůbec rozporu, je to součást onoho konceptuálního plánu na islamizaci celé Evropy, která povede k vnitřním rozporům, povede k chaosu a povede k občanským válkám mezi jednotlivými skupinami etnik a národností. Všude vidíte ty rozpory, kde, řekněme, místní obyvatelstvo se s velkou nelibostí dívá na arabskou migraci. A ta arabská migrace probíhá za souhlasem evropských politiků, kteří přijímají zákony na ochranu těchto migrantů a podporují peníze těmto neziskovkám. To nejsou jenom peníze strukturálně koncipované z Rothschildových fondů, Rothschildových bank a potom následně tedy ze zdrojů George Soroše, ale to jsou i fondy Evropské unie, to znamená i onoho globalistického projektu, který chce nasunovat více a více
do Evropy nepatřících kultur, nepatřících etnik, které zkrátka nejsou připraveny sdílet ty takzvané, a teď to řeknám zase do těch uvozovek, ty takzvané evropské hodnoty. Evropské hodnoty svobod, křesťanství, tradiční rodiny. Na tady to nejsou tyto nové příchozí etnické skupiny vůbec připraveny. Neakceptují svobody žen. Vůbec neakceptují. Utlačují ženy na jejich právy. To je naprosto zjevné, to všichni vědí. A přesto je zjevně usilováno o to, aby tato migrace probíhala co nejrychleji a aby takzvaně místní obyvatelstvo bylo subliminováno a později úplně asimilováno a rozpuštěno v této, řekněme, multikulturní migraci. No, to je součást procesu, který byl popsán už ve 20. letech v jisté knize. Ta kniha se jmenuje Pan Evropa, nebo Pan Europa, a napsal ji jistý Richard von Coudenhove Kalergi. Je to takzvaný Kalergiho princip národu. A tohle to právě probíhá v celé Evropě. A přímo v té knize je uvedeno, že jakmile dojde ke smíchání všech těchto národů do jedné společné multikulturní rasy, již nebudou nikde žádné války. A proč? Z jakého důvodu? No, protože jestliže se všichni spojí, to je ta myšlenka Kalergiho Pan Evropa. Jestliže všechny národy se spojí etnicky, kulturně, sociálně, politicky, ekonomicky i, řekněme, oním způsobem ideologicky, to je taky důležité, tak dojde k tomu, že nebude už důvod, aby mezi sebou některé oddělené hranicemi ohraničené země vedly války. To znamená, je to do značné míry taková forma utopie. Utopická představa, pan Evropa, Kalergie. Jenže, tam je ještě jeden takový moment, velice zásadní, velice klíčový. Tohleto mísení ras, tohleto prolínání ras povede nevyhnutně ke změně kulturních hodnot původních civilizací, které se nacházejí na evropském prostoru a které zaniknou. A teď otázka. Jestli ta cena za zánik vyváží to pozitivum, předkládané pozitivum, že už nebudou války, když budou všechny rasy takzvaně v rámci pan Evropy společně sloučené do jednoho obrovského celku. Dámy a pánové, nejde vůbec o smísení těch ras, těchto národů, těchto etnik. O to vůbec nejde. Jde o jednotnou vládu nad celým tímto sjednoceným prostorem. Když bude jenom jeden sjednocený prostor, budou rozbourány hranice, systémy a procesy řízení. Jaká bude vláda? Kolik jich bude? 27? Nebo 28 v rámci Evropské unie? Ne. Už nebudou. Všechny budou takzvaně v rámci sjednocování umenšeny, nejprve jejich pravomoci a potom úplně zrušeny, protože už nebudou mít žádnou pravomoc. A když máte vlády, které nemají žádnou pravomoc, tak už není potřeba, aby vůbec byly u moci. Bude jenom jedna jediná centrální vláda. A je jedno, jestli bude sídlit v Paříži, v Berlíně, v Bruselu. Protože nad tou vládou budou lidé, kteří dnes vozí ty migranty do Evropy a kteří je financují. Evropská centrální banka, Rothschildovy banky. Neziskovky, které tento proces takzvaně moderují. To znamená, kdo provádí tyto procesy, kdo je umožňuje finančně, Rothschildovy peníze, Rothschildovy banky v Evropě. Rothschildova banka je garantem Evropské centrální banky. To jistě víte, nebo měli byste vědět. Je garantem eura, jakožto měny.
Proto veškeré zlato je umístěno ve valutech Bank of England. A teď, jak nastává proces Brexitu, tak všechny země honem, honem, honem to zlato vybírají a chtějí si ho přesunout k sobě. Což čemu oni samozřejmě brání, Rothschildové. To jste jistě zaregistrovali v mnoha státech Evropy. Takže když se ptáš, Vítku, na to, co to znamená, že na jedné straně se oslavují nacisté, nově se vykreslují jako ochránci před komunismem a na straně druhé se mísí Evropa, promíchává se. No, znovu je třeba zase jít do historie a zase znovu říct, o co se jednalo a o co se jedná a jak si to máte vysvětlit. Třetí říše byla konceptuálním nástrojem jedné společné vlády, která bude v Berlíně. Té samé Evropy, jaká je dnes, ale pod hlavičkou Hákového kříže a pod mandátem takzvaného, oni tomu říkali, národního socialismu. Nebo nacionalismu. To už je nacist. To znamená, to byl původní koncept. Jedna jediná vláda nad celou Evropou a budní obyvatelstvo, které bude ideologicky překreslené a i rasově překreslené. To byl koncept nacistů. Nevyšel. Proč? Protože tenhle ten koncept ztroskotal na východní frontě v rámci operace Drangnach Osten a Drangnach Rusland. Ztroskotal. Byl zastaven Stalinovými vojsky. Takže koncept selhal. To neznamená, že se o tento koncept nepokusí znovu. A ten nový koncept se jmenuje Evropská unie. Byl realizován i hned po roce 45. Okamžitě po roce 45. Dokonce ještě před skončením války už byl tento koncept výhledově realizován a máme proto důkaz. A pokud jste si koupili tu moji novou knihu, teď k Vánocům, doufám, že jste si udělali radost, nebo někdo vám ji koupil. To je, myslím, hodně důležité. Teď si tady ohřeju polívčičku samozřejmě. Ale, to je ze srandy, ale chci říct, že tam já o tom píšu, že z jakého důvodu vlastně můžeme hovořit o tom, že rámec Evropy byl budován ještě před koncem druhé světové války. Z jakého důvodu? No, pokud víte, jak probíhaly poslední dny války, tak to určitě jste slyšeli, jak Pavel Novotný o tom hovoří, že poslední dny války a Vlasovci v Praze a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale o jedné věci se nemluví, o té věci já píšu v té nové knize. Je jedna záhada v historii, historicky, která má souvislost s koncem druhé světové války. Proč armáda Gruppe Mitte, to znamená armáda Střed, skupina armád Střed, která čítala 1 milion pozuby ozbrojených vojáků Wehrmachtu na území protektorátu, se nikdy nepokusila o zastavení sovětské invaze do Berlína. Proč nikdo z německých generálů nedal povel k přesunu skupiny armád Střed k obraně Berlína? Nikdo z tehdejších pohlavárů Třetí říše tomu nedal povel. Povel a rozkaz, poslední rozkaz, který dostala skupina armád Střed Wehrmachtu, která byla umístěna na území protektorátu, měla 1 milion mužů, zněla a byla vydána 21. dubna 1945. To byl poslední rozkaz. Nepohnout se z území protektorátu za všech okolností. Všechny následující rozkazy, které obdržíte, jsou neplatné. To byl rozkaz vydaný 21. dubna 1945. A ten rozkaz vydal Heinrich Himmler, šéf SS. I když neměl velení nad Wehrmachtem, tento rozkaz byl uposlechnut. No a proč? Z jakého důvodu? Už tehdy totiž byla budována armáda nového západního Německa. Těch 1 milion mužů totiž po válce automaticky, tedy po
procesu tzv. Denacifikace byla automaticky převedena do struktur nového Bundeswehru. No a začalo budování Evropské unie, tedy tehdy ještě Evropského společenství, potom Evropského hospodářského společenství a tak dále. To znamená, ten proces byl proces zahájení budování Evropské unie byl nastartovaný už 21. dubna 1945 Heinrichem Himmlerem, šéfem SS, šéfem, který měl pod kontrolou okultní organizaci Vril, měl pod kontrolou okultní organizaci Thule. Takže on už tehdy vlastně věděl, k čemu se schyluje. On to sám tedy potom nepřežil, protože byl zadržen a spáchal sebevraždu v rámci tedy onoho Norimberského tribunálu, ale zkrátka tohle to zařídil. Takže už tehdy byla budována Evropská unie, to znamená druhý pokus. Druhý pokus o vytvoření jednotné Evropy znovu s jednotnou vládou centrální, která bude znovu řídit svoji říši, ale už bude mít jiné barvy, jiná hesla, jiné písničky, jiné mundury a bude vyznávat jiné teze, jiné hodnoty. Jaké byly hodnoty ve třetí říši? No, árijská čistá rasa, že? To byla ta hodnota. No a dnes přesný opak. Co nejvíce mixování, co nejvíce multikulty, čistá etnicita je fuj, to znamená, hodnoty jsou dnes obráceny. A proč? Z jakého důvodu? No, jestli pak na to znáte odpověď. No, pokud nás posloucháte dlouho, tak už víte. Na rase totiž vůbec nezáleží. To je pouze nástroj k ovládání mentalit a k ovládání postojů, názorů a celých skupin obyvatelstva. O nic jiného nešlo. To znamená, i za v dobách nacistů bylo důležité, že rasový původ, áriec, áríka a tak dále, a všichni se to museli přizpůsobovat a knihy a učebnice a tak dále, a tak dále. A co je dnes? Multikulty, knihy, učebnice, ve školách, rasové mísení, výuky, kdo nechce multikulty, je špatný, je zlý, musíme ho vyloučit. No stejně jako se vylučovalo za nacistu, když někdo nechtěl podporovat árijské myšlenky. To znamená, procesy řízení jsou naprosto stejné, jako v dobách Mladé třetí říše. Úplně stejné. Jenom se změnila ona takzvaná ideologická náplň knihy řízení těch lidí. To znamená, vy máte skupinu lidí a vy ji chcete řídit. A jak ji budete řídit? No, musíte pro tu skupinu vytvořit ideový a ideologický základ. Bez toho nedokážete řídit ani skupinu malých fotbalistů na hřišti. Oni musí mít ideový, ideologický základ. Jaký je to základ? No tak především sledování filmů se slavnými fotbalisty, jejich výchova, chození na velké zápasy, trénování a tak dále. To znamená, to je ta ideová, ideologická výchova. No a každá velká říše, každá velká organizace, každé souručenství mnoha národů potřebuje nějaký sjednocující faktor, na kterém se shodne, když to není společný jazyk. V Evropě každá země má skoro jiný jazyk. Jdete přes hranice a mluví tam úplně jinak. Takže co jiného je sjednocovacím faktorem v takové rozbouřené Evropě? Co by se mohlo tak jako spojovat? No, těch společných bodů je strašně málo. Jazykově nemůžete jednotlivé země srovnat. Ani kulturně, ani gastronomicky. Přejedete hranice, vaří se tam úplně jinak. Knihy jsou tam úplně jinak. Českým filmům třeba Poláci vůbec nerozumí. Teď nemyslím jazykově, ale myšlenkově, obsahově. Jo, chápete? To znamená, že kde se vytvoří v onom slepenci 27, můžeme říkat už 27 Británii, do toho už nepočítáme, 27 evropských států, kde se tam najde společný pod pro nějaký společný evropský průnik? No,
jsou to pouze jenom čtyři věci, které jsou společně zájmové, na kterých se tenhle ten obrovský slepenec může shodnout. A jsou to volný pohyb osob, kapitálu, služeb a ještě jedna věc. Zboží. A zboží. To znamená, tyhle ty čtyři věci jsou jediné, na kterých se Evropa dokáže sjednotit, že jsou společné, nic jiného. A to je strašně málo. Jistě souhlasíte. Takže co je třeba udělat, aby ten slepenec držel pohromadě? Je třeba rozbít jednotlivé národní státy. Zbavit je hranic, zbavit je národního ukotvení, zbavit je vlastní historie, kultury, vlastních dětí, které budou převychovány. A na konci bude rozplyzlá jednotná Evropa bez jediné hranice. Všechny hraniční kameny budou vylámány, budou vytrženy ze země. Všechno bude jedna slepená společná Evropa, která se bude lišit jenom v jedné jediné věci. V onom, řekněme, etnickém rozpoložení. Což taktéž nebude dovoleno, protože i to bude tu Evropu rozdělovat a nebude držet pohromadě. Takže se udělá ještě jedna věc a to je etnické smísení celé Evropy do jedné evropské globální civilizace, pokud chcete, rasy. Slepení, toto slepení a toto rozmíchání má zajistit migrace. Migrace z arabských a zejména z afrických zemí. Díky tomu bude vnesen chaos do celé Evropy. A tento chaos pomůže urychlit rozpady jednotlivých států a jejich vlastních kultur. Vidíte to ve Švédsku, vidíte to ve Francii, vidíte to tady v Německu, vidíte to v Itálii, vidíte to ve všech migračně už silně zastoupených zemích. Ty země ztrácejí svůj charakter. Ve Švédsku si připadáte jako v Orientu, ve velkých městech. Opravdu nepřeháním. Ti z našich posluchačů, čtenářů, kteří bydlí ve Švédsku, to jistě potvrdí. A to je začátek. To znamená, že proti těmto procesům my se snažíme přinášet informační prostory a informační obrazy. Říkat lidem, kdo má zájem na tom, aby vůbec vzniklo něco, čemu se říká světová vláda, globalistická vláda nebo evropská vláda. Kdo má zájem, aby globalisté sjednocovali jednotlivé národní státy do obrovských mamutích a centrálně řízených celků, ve kterých je zakázáno si zaspívat národní písničku, protože je to příliš nacionalistické, fašistické, vlastenecké, není to dostatečně multikulturní. V takové společnosti nechceme žít. V takové společnosti nechceme vychovávat naše děti. Proto máme právo psát o těchto událostech, o těchto souvislostech, upozorňovat na tyto procesy a já doufám, že se nám to daří, do značné míry se nám to daří a pokud lidé to vnímají tím způsobem, že už stejný názor začínají přebírat i daleko větší skupiny lidí, no tak to představuje určitou hrozbu pro architekty této globalizace. A proto je jasné, že některé servery vadí velmi silně, protože to překračuje už určitou mez, která pro ně z jejich pohledu už není bezpečná. Pro tyto architekty této, řekněme, evropské a světové globalizace, za kterou v tom pozadí finančně stojí právě světový sionismus. Právě oni. Je to objektivní konstatování. Objektivní z toho důvodu, že jsou proto důkazy, jsou veřejně dostupné, je veřejně dostupné, které neziskovky vozí migranty do Evropy, z jakých fondů na jejich webových stránkách si najdete, kdo je financuje, Sorosovy fondy,
Konrad Adenauer Stiftu. Všechno peníze, které jsou napojeny na takzvaný dům Rothschild, co znamená na bankovní skupiny Rothschildovy banky. Tohle to jsou věci naprosto zjevné a objektivní a z tohoto důvodu my říkáme, že globalizace, světová globalizace je sionistickým procesem řízení. To znamená, že tohleto všichni samozřejmě už víte, kdo nás posloucháte další dobu, to jenom opakuji pořád dokola, ale jak vidíte, je to málo, nestačí to. Protože stále je spousta redaktorů na různých kyperských serverech, kteří neznají tyhle souvislosti. Nevědí o nich. Oni nás nečtou, oni nás jenom pomlouvají a plivají na nás. Jak říkám, tady už opravdu chybí jenom ten výkřik Greta Thunberg. How dare you? Jak se opovažujete nás obvinovat z něčeho? To je právě ta souvislost toho, jakým způsobem někomu opravdu vadí, když přinášíme tyto informace a chtějí někoho umlčovat, někoho očerňovat a tak dále. Díky podpoře, vaší podpoře, vás, kteří nás posloucháte, kteří nás šíříte, jak naše články, tak naše pořady, tak jenom díky vám fungujeme a patří vám za to opravdu velký dík. Takže já bych tady to ukončil, předal bych ti slovo Vítku, pustíme se do dalšího. Ano, já se také připojuju, my se také připojujeme za Svobodný vysílač, děkujeme vám opravdu za vaši podporu, kterou nám celoročně věnujete, my doufáme, že nám zachováte vaši přízeň. I v roce dalším chystáme pro vás mnoho dalších pořadů a budeme samozřejmě všechno bedlivě sledovat, ale posledních několik minut se budeme věnovat ještě dalšímu tématu a to, že střelci v černých taktických uniformách, neprůstřelných vestách a v přilbách zaútočili v Moskvě na sídlo tajné služby FSB. Všichni tři už prý byli zlikvidovaní. Tajná služba spustila v centru Moskvy protokol pevnost, důležité opěrné body vlády v centru Moskvy a budovy jsou zamčené a nikdo nemůže dovnitř ani ven. Stanice metra v centru Moskvy v okolí Lubílanky jsou uzavřené. Útočníci ale na uniklých záběrech vypadají jako taktické komando, které ovšem vede přestřelku s jinou skupinou osob. Přestože měli útočníci neprůstřelné vesty, už prý byli zastřeleni. Útok proběhl přesně na den 3. výročí zastřelení ruského velvyslance v Turecku a na den bezpečnostních služeb. VK, co víme, jenom v posledních minutách telegraficky, co víme o tom útoku, jaký je aktuální stav spíš? No, aktuální stav je ten, že ruské ministerstvo obrany, tedy vnitra, uvedlo, že útok provedl jenom jeden střelec, přestože ty videozáběry ukazují na přestřelku mezi dvěma skupinami v černých uniformách maskovaných střelců. To, co je důležité, ten přesah, já o tom chystám článek teď o víkendu, asi v neděli, protože Vladimír Putin měl tu svoji tradiční velkou tiskovou konferenci s mezinárodními médii, s ruskými novináři, tam bylo mnoho novinářů. O tom se mluvilo o spoustě důležitých věcí, o jedné té věci, jak jsi tam článek právě věděli. A tohle to vypadá jako snaha v rámci této konference, která probíhala v Kremlu, jenom kousek přes několik ulic dál, tenhle ten proces zmařit. To znamená, aby byla odvedena pozornost od toho, co říká Vladimír Putin. Co říká, aby místo tiskové konference, kde zaznívají důležité postřehy Vladimíra Putina, naprosto klíčové k agresi Spojených států proti ruské hysterii, nejenom tady ze strany Spojených států, ale i některých evropských zemí, České republiky a tak dále. A tenhle ten útok, je to zase moje domněnka, spekulace, teď jenom předesílám zase pro nějaké redaktory mainstream. Jo, a nemáš to zdrojované navíc. A není to zdrojovaný navíc. Je to názor a moje domněnka, spekulace, že někdo chtěl, aby na televizních obrazovkách došlo přerušení vysílání Breaking News, s důvodem v Moskvě před FSB se střílí. Přerušujeme vysílání.
přerušujeme tiskovou konferenci Vladimira Putina před tajnou službou FSB na Lubjance se střílí. A v tom okamžiku, okamžitě, té chvíli, seberete vzkaz a message Vladimira Putina a nikdo ho už nevnímá. Všichni Vladimír Putin je rázem vykouřeno z hlavy, je zapomenut. Hlavním tématem je střelba před Lubem. A teď. Kdo měl na tom zájem? No, to znovu, zase není to zdrojované, zase spekulace. Já jsem několikrát přece říkal a v článcích jsme o tom psali, že ne všichni v Rusku, ne všichni v ruských tajných službách, ne všichni generálové v armádě souhlasí s politikou současného vedení Kremlu a současného vůdce. Je tam mnoho sil, které chtějí takzvaně některé jeho vzkazy zahladit, aby nebyly vyslyšeny, odvést pozornost, zkazit ono vyslání vzkazu, to znamená předání informací novinářů, chtějí to zkazit, chtějí to zrujnovat. Takzvaně. Je to stejné asi, jako když zvoláte tiskovou konferenci, řeknete novinářům, o čem to tam bude, bylo nějaké zasedání, oni tam přijdou a najednou za okny na druhé straně dojde k obrovské mohutné explozi, k výbuchu, který okamžitě je považovaný za teroristický. A v tom okamžiku o tu vaši tiskovku už nikdo ani neopře kolo. V tom okamžiku všichni novináři vyletí a řeší jenom explozi a výbuch. Váš vzkaz na tiskovce nikoho nezajímá, protože všichni budou venku. A proto, když se díváme na ty záběry, které nedávají smysl, tam máte to video v našem článku, to nedává smysl. Pokud by někdo chtěl zaútočit na FSB, tak tam vlítne do toho sídla tím, že tam přijede, autem vyskočí a jde střílet dovnitř. Nespustí se přestřelka na ulici, kde jsou kamery a kde to hned každý uvidí a natočí. Bude to probíhat vevnitř, kde to není vidět. Chápete? Ne. Bylo sehráno obrovské divadlo na ulici. Vy všichni viděli. Úplně všichni. Televize hlavně a zejména. A já, když jsem se potom v záznamu podíval na tu dlouhou českou konferenci, co tam zaznělo, tak mi to docvaklo a došlo. Zazněly tam moc důležité věci, moc klíčové, výbušné a explozivní, o kterých já teda potom napíšu, to mám připravený, to bude i video v neděli. A z tohoto důvodu toto mělo být zmařeno. Takže, co to je? No, byli jsme svědky procesu řízení na šesté prioritě. Na válečné prioritě. Když chcete odvádět pozornost a řídit procesy řízení, odvést pozornost, spustíte ozbrojený útok. Přestřelku mezi sebou. A teď můžeme říkat, jestli to bylo fingované, jestli to bylo skutečné. Jestli jedna část složek dostala informaci, že má provést tady ten útok, má zaútočit a druhá má bránit. To se nedozvíme, samozřejmě. To už jsou zase čistě čiré spekulace. Každopádně, když se podíváte na ty záběry, nedávají smysl. Pokud by někdo skutečně chtěl zaútočit, tak tam přijde v tichosti do sídla FSB a v tichosti tam začne konat. A nebo velmi hlučně naopak, samozřejmě začne střílet uvnitř, ale nespustí přestřelku a estrádu uprostřed velké obchodní třídy, která tam je, zkrátka nedává to smysl. Takže takhle by, to je takový můj názor, jak říkám, je to moje domněnka, nemusíte s tím souhlasit, ale můžete se nad tím zamyslet. To vám nikdo zakázat nesmí. Ani novináři z kyperského serveru, ani různí zástupci z různých federací, na to máte právo. A právo, které máte ukotvené v české ústavě, si nesmíte nechat vzít. To je apel. Vy si nesmíte dovolit, aby vám nějací piráti
uzurpovali právo na svobodu vyjadřování, která je ukotvená v ústavě. Vy máte právo vyjádřit svůj názor. Máte právo ukázat na souvislosti v Ostravě, máte právo ukázat na věci, které se vám nelíbí a máte právo argumentovat a máte právo uveřejňovat odkazy a máte právo publikovat svůj názor, přestože se někomu nemusí líbit a může být dokonce skandální. Máte na to plné právo. Pokud tohleto si necháte vzít, tak za těch 30 let se z demokratury nebo z demokracie a té postupné demokratury stane diktatura. Nebudete moci brzy už nic, vůbec nic, protože vám to nedovolí buď tahle politická strana, buď Piráti vám to nedovolí, anebo vám to nedovolí nějaká federace, nebo nějaká organizace, nebo nějaká neziskovka, nebo nějaký jiný samozvaný pán, který si někde řekne v nějaké redakci kyperského deníku. My budeme tím, kdo je seriózní a tamti, které si vybereme, na ně budeme moci beztrestně plivat. Já na to říkám ne. Tohle to skončil. Takže takhle bych to ukončil. Předám slovo Vítku, máme 21.01. No, dáme si krátkou přestávku, 5 minut. Já musím, protože já jsem přiletěl, jak říkám, řešil jsem právníka tohleto, takže aspoň 5 minut, jo, si dám přestávku. Jasně, VK, ještě předtím, než odejdeš, tak se tě zeptám a rovnou toho využiju toho prostoru, kdy tady máme i naše posluchači, aby o tom také věděli. Mám tady před sebou kalendář. Příští pátek samozřejmě vysílat nebudeme v našem pořadu, ale 3. ledna nebo až 10. ledna, to jsou ty další pátek. Můžeme toho 3., jo, protože to bude zase jiné koncipovaný letos, takže toho 3. už bychom mohli zase jako... Takže to už bude v pohodě, to už máš. Toho třetího, jo, takže... Super, tak fajn. Bude tam volno jeden týden, takže příští pátek se neuslyšíme, jo? Tak, takže tohle je poslední pořad v tomto roce 2019 a budeme tedy vysílat, jak jsme měli možnost teď slyšet, 3. ledna, takže příští pátek vynecháváme a 3. ledna opět budeme tady s vámi zpátky. Minulý rok to bylo 14 dní, teď to bude jenom týden vynechaný, takže o moc nepřijdete. Doufejme, že se nic moc nestane, aby se nám nenahromadilo spoustu událostí a my bychom to potom stíhali. Takže dobrý, VK, běž se odpočinout. My zatím zahrajeme, Petře, písničku, posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a taky Petr Václav, který vám právě hraje písničku a po ní už nastane prostor pro vaše telefonické dotazy celou hodinu do 10 hodin. O ty nepřijdete, byť jsme začali pozdě, ale nepřijdete o ně. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Jsme dohráli. Vítku, jak pak jste na to? Už jste připraveni? Já tady jsem, ale na mě to nezáleží, tak spíš VK, jestli je tady. Mm-hmm. Tak už máme tak. Totiž volajícího na drátě. Halo, jsem tady, no už. Jo, skvělý. Tak mohu vzít prvního volajícího? Určitě. Výborně. Tak jste se dovolal, já vás zdravím vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, já bych se rád představil, nebo moje jméno je Zdeněk Mojmír Ponérk a chtěl jsem se pana VK, protože ho poslouchám na základě vlastně kamarádů, který mi řekli, abych si poslech pár nových vlastně vašich pořadů a protože mám, když to řeknu, blízko kvůli aktivitám ohledně Československa, Krudova Skimu, tak bych se chtěl zeptat, jestli by, nebo zeptat, poprosit, aby nějakým způsobem rozvedl někdy nebo teďko třeba chviličku tuto osobu nebo personu, to je jedna věc. A protože jsou to já a ne, jako, je to takový, že by mi nepříslušelo se ptát na druhý, ale ptám se i vás, co se ví o mně jako Zdeňku Ponertovi nebo Zdeňku Mojmíru Ponertovi. Budu poslouchat a jo a
ještě tam byla taková ta jedna narážka na tu krevní skupinu 0RH negativní, tak jestli tomu rozumím správně podle toho, jak jste to minule vysvětloval, tak 0RH negativní je krev kterého národa, bych prosil ještě jednou, když tak děkuju moc krát a přeju hezký večer a poslouchám. Děkuju. No, já děkuji za dotaz. Co se týče tedy toho pána, tak já ho neznám, takže se k němu nemůžu vyjadřovat, pana, toho jmenovaného pana Rudyho, nebo tak nějak. Takže to nepomohu. Co se týče, myslím, že jméno pana Ponerta mi něco říká, ale znovu, to není prostě něco, abych já tady prostě hovořil o nějakých lidech, o kterých moc toho nevím a jako nesleduji jejich činnost, takže já se nemůžu jako teď vyjádřit. To je otázka, která mě trochu zaskočila, abych hodnotil nějaké konkrétní osoby. Jo, od toho asi náš pořad není, když samozřejmě, když o někom víme hodně a řešíme ho v souvislosti s nějakou kauzou, tak probereme jeho historii, odkud pochází a tak dále, jaké má vztahy, souvislosti, na koho je napojený a tak dále. To ano, samozřejmě, ale takhle jako já nemůžu jako hovořit, protože nemám jako žádné podrobnější informace. No a co se týče vlastně té krevní skupiny, tak to já jsem říkal, to není skupina, krevní skupina, že patří nějakému národu, to je zase nepochopeno. To je krevní skupina, která, jejíž původ je nejstarší na této planetě, datuje se tedy, nebo takto, jasně určeno, že by měla, že je stará 45 tisíc let, přičemž to jsou z jistých nálezů a struktur rozvoje a genetického původu, tak toto vystupování až do této doby je zdokladované. Každopádně je mnohem starší než horizont 45 tisíc let. No a právě já píšu v té nové knize, z jakého důvodu, nebo co vlastně tato krev obsahuje, to zvané, takzvané kompendium Nephil. To si představte jako software, který je uvnitř hardwareu, program. A to je to kompendium. Kompendium je báze vědomostí, znalostí původní civilizace, architektu toho, čemu říkáme lidská rasa, architektu Nephilim. A ta byla, nebo ta v podstatě představuje předchůdce, de facto otce, nebo bychom mohli říct onen původ lidské rasy, která se nachází na celé planetě. Je to trochu v rozporu s tím, co uvádějí některé zdroje nové Bible, která v mnoha ohledech není tím garantem toho, co by měla obsahovat, protože Bible už je konceptuální nástroj, na rozdíl od staré Bible nebo od starého zákona. Starý zákon je popis velmi, velmi drsný v některých úsecích. Nový zákon už ne. Ten byl hodně přebarvován ve Vatikánu a různými koncily, především různé věci byly vypouštěny, byly remodulovány a tak dále, tak dále. Výkladová část. Nejvíce to jednoznačně z onoho pohledu odnesly informace o, nebo v rámci takzvané knihy, nebo strukturovaně vlastně čerpáno z knihy Enoch, Enochova kniha, která vlastně obsahuje některé pasáže, které byly úplně vypuštěny, které dneska vlastně církev drží v Armínu ve Vatikánu, nepouští je ven z mnoha jasných důvodů, logických, v té knize já to trochu rozebírám, a ten původ té krve zkrátka je o něm dokumentem, odkud pocházíme. A teď je důležité, a to se bude líbit Federaci židovských obcí, co teď řekl. Právě, a tu jsem o tom několikrát hovořil, právě ta původní linie Amšela Haridim je tou linií, která vlastně drží toto kompendium. Proto jsou to výhradně židovští vědci, kteří přinesli informace o teorii relativity, Albert Einstein,
Julius Oppenheimer, autor atomové bomby. Edward Teller, Stanislav Ulam, autoři vodíkové termonukleární bomby, specialisté, vědci, všichni mají židovský původ. Nebo měli, už jsou po smrti. Takže to přinesli lidstvu a jenom oni, nikdo jiný. To znamená, že oni přinesli tyhle ty děsivé, v mnoha ohledech děsivé věci, samozřejmě zbraně hromadného ničení, jako jaderné zbraně, to je jednoznačně. Ale i to vlastně teorie relativity a další věci, které by normálně nebyly nikdy objeveny, pokud by tito vybraní Židé neměli přístup k tomuto kompendiu znalostnímu a vědomostnímu, které se aktivuje pouze v lidech, kteří nesou tuto přímou pokrevní linii Amšela Charedim po vlastně architektech lidské civilizace. No ale to je vlastně v té nové knize, to bych zase tady opakoval, co už je někde napsáno, takže takhle bych na to odpověděl a předal bych slovo dalšímu volajícímu, pokud tady někoho máme. Ano, máme. Tak jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za slovo. Rád by som touto cestou slobodného vysielača pripomenul kauzu, staršiu kauzu časopisu Zem a vek, Tibor Eliot Rostas, ktorý napísal známy článok, je o tom aj článok na Aeronete, veľmi, veľmi ako kvalitný. Len som chcel pripomenúť, že minulý týždeň mala celá táto kauza súdne pokračovanie, kde bol novinár Rostas samozrejme odsúdený. A čo sa týka celej tej kauzy, myslím si, každý normálny človek môže s týmto článkom určite súhlasiť, nesúhlasiť, doplniť, polemizovať, ale všetko v rámci slušnej profesionálnej diskusie. Len na také krátke pripomenutie, že aby niekto poslal antiteroristické komando do rodinného domu s ostrými zbraňami na človeka, ktorý má vlastný názor a pred jeho deťmi na neho mieril so zbraňami, tam spomínal on, že mal tie laserové terčiky, laserové bodky na ňom, že boli, tak to je určite veľmi ďaleko cez čiaru, si myslím, aspoň pre normálnych ľudí. Poprosil by som len pána šéfredaktora VK trošku, či to zachytil, tento súdny proces, ako sa vyvíja, prípadne nejaký kratučký koment k tomu. Myslím, že teraz dostali pokutu 4000 eur za to. Oni sa odvolali a prípadne, že či by mohol nejako pán VK odhadnúť asi, ako by sa mohla táto kauza vyvíjať. Ďakujem veľmi pekne. A ešte ďakujem veľmi pekne, ďakujeme za všetky slovenské pesničky, ktoré hráte. Majte sa, chlapi, príjemné sviatky zo Slovenska. Vďaka. Ďakujeme, hezký večer. Taky zdravíme na Slovensko VK. Proč po panu Rosovi vystartovali tak neskutečně agresivně. Bylo to jenom pro odstrašení ostatních, aby se zdrželi psaní článků o této tématice, anebo z nějakého jiného důvodu? No zcela jednoznačně to bylo zastrašování, protože on je vydavatelem časopisu Zemávek a to bylo varování, to bylo vystrašení, zastrašení. Vytáhneme na tebe zbraně, vytáhneme na tebe samopaly, MP5-ky, Heckler a Koch a s laserovýma zaměřovačema prostě tě vytáhneme a děti uvidí, jak na tebe míříme zbraněma a ty budeš z toho úplně celý vyklepaný. A ty budeš mít takový strach, že už nikdy nic nenapíšeš o této problematice. Budeš tak vyklepaný, že prostě budeš se budit v noci a budeš mít strach, jestli náhodou zase někdo ti nevtrhne do bytu. Do konce života budeš trnout, jestli náhodou si něco nenapsal večer a ráno nebo nad ránem, jestli ti nevykopnou znova dveře. To je psychologická devastace. Chápete? To je proces likvidace. Vyvolání strachu. Psychózy. Likvidace nepohodlného člověka prostředky
které jsou opravdu za hranou vyhrožování. Jo, se zbraněmi. Za článek. Jste něco napsal. Jako největší vrah, jako kdybyste byl, jako kdybyste vraždil, jako kdybyste znásilňoval, jako kdybyste byl terorista, tak na vás prostě vytáhne systém zásahovou jednotku. No a z tohoto důvodu zase dochází k potvrzení mojich slov, kdy já říkám, že provozovat jakýkoliv zpravodajský server musí být dobře naplánováno a dobře promyšleno do budoucna v mnoha ohledech, abyste se někdy nedočkali toho, že třeba vám někdo namontuje pod auto bombu. Jo? Bombu. A proč? Z jakého důvodu? No na někoho třeba ten samopal nezabere. To míření samopala. No ta bomba už zabere. To znamená vyslání vzkazu. A z tohoto důvodu vidíte, že oni si neberou servítky. To znamená, kdyby napsal typu Rostas kritický článek o Arabech, nic by se nestalo. Kdyby napsal o buddhistech, nic by se nestalo. Kdyby napsal o Japoncích, Vietnamcích, nic by se nestalo. Ale napíše o Židech, zásahovka mu ráno vykopne dveře a míří na něho samopalem. A oni potom řeknou, že někdo o někom rozšiřuje nějakou nenávist. Že někdo píše, že rozšiřuje nějaké protižidovské nálepky. Chápete? To je chucpe. Chtějí zakazovat lidem psát a když něco napíšou, tak na ně vytáhnou samopaly. No a to je potom prý demokracie. Pro někoho. Pro někoho ano, pro někoho už ne. Takže já to sleduju, tu kauzu samozřejmě a ten hlavní problém je, že vydávat časopis v zemi, kde se novináři, kteří píšou otevřeně, dočkávají zásahu se samopalama, takhle dokonce snad ani nezatkli ani toho slavného na Slovensku teď v uvozovkách pana Kočnera, nevím, toho prý zatkli nějak jinak. Mu řekli dobrý den, půjdete s námi, nebo tak nějak. To jsem čet článek, že ty bude dostat se prý na něho trhli daleko hůř než na pana Kočnera. Nevím, to, jestli to je pravda nebo ne. Ale chápete, to jsou souvislosti, o kterých je třeba říkat a mluvit, protože se ukazuje, že když někdo prostě chce publikovat, tak musí prostě publikovat na platformě, která je z dosahu těchto mocí. Z dosahu těchto mocností a to je potom na věci, na rozhodnutí potom daného vydavatele, kde vlastně má subjektivitu, odkud chce vydávat a tak dále a tak dále. Zrovna to všechno musí samozřejmě si každý nastavit. A u mnoha lidí vlastně je taková ta pozice, že přece já nepíšu, člověk si řekne osobně, já přece nepíšu nic závadného, já nepotřebuju mít server někde v zahraničí z toho důvodu, že já vím, že co tam píšu, tak je přece rozumné. To nemůžete vědět, co je rozumné. Vy rozhodně to nemůžete vědět, co je rozumné. O tom rozhodují jiní. O tom rozhodují nedoštudovaní lidé. Bývalí pornoherci. O tom rozhoduje mediální narativ České televize. O tom rozhodují různé kyperské servery a jejich redaktoři. O tom rozhodují úplně jiné entity, různí politici z různých pirátských stran. Oni rozhodují, co je přijatelné a co jste napsal a přijatelné už není. Nikdy nevíte, co se jim znelíbí na vašem textu, článku, který je úplně v pořádku. Úplně v pořádku, není tam nic. A oni tam najdou 10 věcí, které se jim nelíbí. To znamená, že i Tibor v podstatě dostal signál a bude muset přehodnotit svůj biznis založený na vydávání časopisu čistě na Slovensku. Může to řešit jinak, může posunout vydavatelství někam jinam, samozřejmě. To já mu nemůžu radit, jestli má vydávat časopis, já nevím, z Irska, nebo ze Švýcarska, nebo takzvaně provádět shipping, prostě ze zahraničí. To je jiná věc, každopádně ve chvíli, kdy má rodinu a kdy mu vlítnou s samopolama ráno do bytu kvůli tomu, že napsal článek,
tak by ho mělo konečně probudit. Tak potom se může dočkat úplně všeho. Jednou je to samopal se zaměřovačem na hrudi, zítra je to bomba namontovaná pod vaše auto. A po třetí je to třeba fotografie vašeho dítěte, jak jde do školy, v neoznačené obálce, hozená do vaší schránky a k tomu přiložená nábojnice, jako vzkaz. Takové ty mafiánské způsoby. Vyslání vzkazu. To znamená, čeho se nesmí novinář dopustit, je naivita a naivní představy o jednotlivých státních režimech. Ať už jsou to jakékoliv vlády, to je jedno. Nemějte naprosto žádné iluze. Musíte být připraveni na všechny eventuality. Musíte vědět, že pokud přinášíte svobodné informace, bude vás to něco stát a musíte se na to připravit. Takže takhle asi jenom bych to zhodnotil a předal bych slovo tobě, Vítku. A jestli máme dalšího volající? Ano, máme. Tak Petře, máme Petra Lufta. Petře, vítám tě ve vysílání, tak polož otázku. Petr Luf, zdraví všechny. Mám krátkou otázku na pana VK. Pane VK, myslíte si, že když významný činitel státu, konkrétně premiér, si půjčuje na své podnikání od čínských bank, že se dopouští vlastizrady? To bylo řečeno krátce v rozhovoru z pana Strakatého, to je jeden z redaktorů, myslím, Reflexu, měl tam rozhovor s bývalým, myslím, vyhozeným náměstkem z ministerstva asi financí, mimo jiné ten člověk je nevědomý, tak tam bylo takové, tam rozebírali tuto záležitost. Tak co si, já jsem si myslel, že jsem úplně výříkou vidění. Jako, a co takový naši nejlepší kamarádi, který si půjčují od Spojených států už dekády celý a z toho pořizují všechno, včetně válek, tak ty se nikdo nebude pouštějí, nebo já tomu nerozumím. Můžete mi to vysvětlit? No, děkuji, kdo to stalo. No tak já bych jenom řekl, že kauza oné války, která vypukla mezi Andrejem Babišem a jeho bývalým poradcem, pomocníkem, asistentem Lukášem Wagenknechtem. Zřejmě o něm se ho bavíme, možná, že ještě o někom jiném. Vítek o tom taky ví, protože jsme na tom dělali. A to je věc, o které je taky jeden článek na Aeronetu, o Lukáši Wagenknechtovi, jeho velmi podivné zaúkolování a zapojení do státních a polostátních podniků, do mnoha a mnoha a mnoha a mnoha a mnoha. Se tam objevil z nějakého titulu samozřejmě, no protože ministerstvo financí má své lidi, že jo, ve státních orgánech, tedy ve státních firmách a tak dále a tak dále. To znamená, může to mít nějaké vysvětlení, které je zdůvodnitelné, nicméně došlo mezi nimi, mezi Babišem a Wagenknechtem k obrovskému rozkmotři. Obrovské. A právě Wagenknecht ho udal a napraskal do Evropské unie pro střet zájmu. To jsou právě ty teď audity známé, které se propírají a probírají audity ohledně čerpání dotací Agrofert. To znamená, to je práce Lukáše Wagenknecht. Proč? Z jakého důvodu? No, pokud je pravda, tedy to, co teď zaznělo, já jsem nesledoval, to je nová informace. Pokud by Andrej Babiš skutečně byl nějak finančně, řekněme, zasponzorován nebo zapůjčován ze zdrojů, které pocházejí z Číny, respektive ne on, ale jeho Agrofert, no tak by to bylo ve velmi jasném rozporu s americkými bratry. A ti američtí bratři zřejmě vědí už velmi dlouho, kde by mohl třeba Agrofert být takzvaně zapůjčován, kde má půjčeno peníze, od koho. No a ty útoky proti Babišovi by potom měly dokonce duálně vysvětlit. Už by to nebyla jenom Evropská unie a naštvaná Merkelová, která je rozčílená, že Babišova vláda nakoupila americké helikoptéry, ministr obrany, pan Metnar byl ve Spojených státech ten nákup podepsat před několika dny. A to znamená, to jí strašně rozčílilo. Ale druhá možnost, a ještě k tomu ta možnost by byla další, že pokud Američané se domákli toho,
že Agrofert má silně zapůjčováno od čínských zdrojů, tak by to znamenalo, že oni si řekli, aha, Babiš není náš člověk. A znovu je třeba si říct, že Andrej Babiš, pokud, jako samozřejmě, on přijal Halachu, on byl v Izraeli, on se poklonil u zdinářků, hned potom dostal pozvání, přijal k Donaldu Trumpovi, k chasidskému prezidentovi, nebo prezidentovi, který pracuje na straně chasidů, je obklopený lidmi z Chabad Lubavič, z washingtonské obce židovské. Tohle to všechno my víme v redakci. Takže ono to mělo nějakou souvislost. Každopádně Pentagon sleduje nějaké své cíle a pokud by neokoni opravdu viděli, že tyhle ty obchodní dohody, které probíhají s vazalskou Českou republikou, opravdu ve vazalském postavení vůči Spojeným státům, že potřebují jiného kádra do vedení, protože tam člověk, který je napojený na Miloše Zemana, který je chasidský prezident, mají tam premiéra, který jednal s Donaldem Trumpem, který pracuje na straně chasidů. To znamená, oni si uvědomí, že to propojení na Čínu je propojením, které je nežádoucí ze strany Andreje Babiše. Protože to, co teď probíhá momentálně ze strany Spojených států, tak to jsou dvě vlny hysterie. Ta jedna hysterie je protiruská. Ta druhá hysterie je protičínská. Obě dvě se předhánějí, která je větší u Američanů. To znamená, kdo v jaké chvíli bude větším nepřítelem Spojených států. Takže mě to nepřekvapuje, ale na tu otázku, jestli to považuji za vlastizradu, to nevím, kdo takovýhle blábol vypustil. Přece obchodní firma, pokud si půjčí někde nějaké peníze, nějaké firmy, tak je úplně jedno, jestli ta firma je nějak zazdrojovaná někde ve Spojených státech nebo v Evropě, nebo jestli jsou to peníze původem z Číny nebo z nějaké jiné země. To přece vůbec nezáleží, to je obchodní dohoda, otázka poptávky nabídky. Jestliže ten úrok, za který si půjčují peníze, je lepší, než by poskytly třeba banky na západě nebo ve Spojených státech, no tak ten Agrofert vezme raději tu čínskou půjčku. Proč by ji nevzal? Takže tohleto mi připadá spíš jako zase ze strany reflexu, pokud jsem to zaslechl správně, jako zase další tah a boj proti zase Andreji Babišovi, který si za to ale může do značné míry sám, protože, jak už mi několikrát říkali, on se snaží neustále sedět na dvou židlích. Já jsem mu už několikrát posílal tady ty vzkazy. Mu to říkám, nevydržíš, Andrej, na těch dvou židlích, protože nakonec se tím, že stá, že tě schodí z obou, že ti podtrhnou obě židle a sedneš si na pozadí a budeš na zemi a konec. To znamená, on jemu nebude dovoleno v těchto ohledech příliš dlouho laborovat v tomhletom rozpoložení. A já si myslím, že ty útoky, které proti němu přichází, jsou už opravdu v té fázi, že oni na něho vytahují úplně všechno, jenom všechno. To znamená, když ani ten audit, jako se nezdá, že nějak by s ním zatřel, tak na něho vytahují takzvanou čínskou stopu. No to už je proces, který vidíme v Spojených státech, hon na Donalda Trumpa, ruský vliv a tak dále. A teď u Babiše pro změnu čínský vliv, to znamená čínský strašák. Co je to pro mě překvapení, nebo ne, zase velký překvapení, spíš to jenom ukazuje, nakolik a do jaké míry v dnešní době už nedělá česká vláda vlastní suverénní politiku, ale je neustále v jakémsi tahu několika mocností, kdy je snaha, aby se zahraniční politika, zejména mluvíme o zahraniční politice, ani ne o domácí, ale aby se zahraniční politika České republiky jednou posunula ve prospěch k americkým neokonům, jednou ke globalistům v Bruselu, jednou, aby se přiklonila na, já nevím, na stranu Izrael, po druhé na stranu, já nevím, zase Francie, ty výroky Andreje Babiše na podporu evropské armády, podpora Emmanuelu Macronovi, to znamená, to je zleva, doprava, nahoru, dolů, šikmo, tam, semhle, jako kdyby ta vláda prostě se snažila všem vyhovět. To nejde.
A nepůjde to zejména v zemi, která je přímo ve středu těchto procesů. To znamená nad Mahrálem v Praze, to znamená Česká kotlina, nebo řekněme celý ten prostor takzvané Bohemie. Nebude to dovoleno zkrátka. Andrej Babiš má okolo spoustu lidí, má okolo sebe spoustu politiků, ovšem jeho strana je široce duhová, široce rozkročená a on bude mít čím dál tím větší problém tuhletu duhovost uchovat, aniž by jeho kompromisy nezačaly připomínat frašku. Protože bude muset začít ustupovat v tolika věcech, že jeden den řekne ráno něco a odpoledne to dementuje, protože by tím naštval nějakého svého poslance. Já myslím, že už to možná vidíte i z některých výroků, které se takzvaně krystalizují z hnutí ANO, různé postoje Andreje Babiše, které jsou, když to řekneme velmi kulantně, nekonzistentní v tom smyslu, že jednou řekne něco a po druhé už to neplatí. Takhle bych to shrnul, předal bych slovo dalšímu volajícímu. Já bych jenom doplnil, já se omlouvám volajícímu, protože VK už dlouho hovořila, já ještě přidám, ale to opravdu musím říct v souvislosti s tou čínskou stopou a doufám, že se to dostane k uším třeba mnoha příznivcům ODSky a nebo z pravicového spektra voličů, a protože to do určité míry ilustruje takové divadelko, jak oni se vlastně všichni ti takzvaní, ne, ty, takzvané národní elity znají a pečou spolu, jo, takovým způsobem, protože ať je to třeba ČSSD, ať je to prezident Zeman, ať je to třeba i Petr Nečas, a k tomu se chci právě dostat, k té čínské stopě, to není půjčka, je to investice, ale to nevadí. Petr Nečas, bývalý premiér a šéf ODSky, že bývalý, všichni známe, tak má mimořádně vstřícné a příznivé vztahy s prezidentem Milošem Zemanem. Znají se už v podstatě od 90. let, kdy Zeman a Nečas vlastně oba dva vykonávali tehdy vysoké funkce ve svých politických partajích a tak dál. Třeba na jaře 2016 se Nečas setkal s prezidentem Zemanem, který mu poděkoval za příspěvek k rozvoji česko-čínských obchodních vztahů. A Petr Nečas byl součástí Zemanovy delegace do Číny v roce 2016. No a teď. Společnost CWH Group, ve které je Petr Nečas ředitelem pro strategický rozvoj, podepsala dohodu o spolupráci s firmou China Guodian. Společně chtějí investovat 600 milionů dolarů, to je v nějakých 14 miliard korun, do obnovitelných zdrojů energie a čistých technologií ve středovýchodní Evropě. Takže Petr Nečas velmi čile obchoduje do Číny, investuje tam do Číny, nikomu to nevadí, vůbec o tom nečteme. A třeba v létě 2017 se prezident Zeman zúčastnil oslavy narozenin ex-prezidenta Václava Klause. To taky, jo. A z prognostiáků znají se, navštěvují se, chodí se na narozeniny. A tady byl prezident Zeman zachycený v družném hovoru s Janou Nečasovou, dříve Naďovou, za přihlížení manžela Petra Nečase. Velmi družném hovoru a tak dále. Takže prostě to je takové divadelko pro lidi zlevo, pravo a teď proti sobě bojujeme v rámci té opozice a tak dále. Prostě v tom zákulisí oni se velmi všichni dobře znají. Pravice Petr Nečas investují do Číny, jako by se nechumelilo, úplně v pohodě. Takže ta čínská stopa karta se vytahuje prostě účelově na někoho, kdo zrovna se nehodí a na komu by to mohlo takzvaně uškodit a tak dále a tak dále. Prostě do té Číny tady obchoduje fakt kdekdo. Tak a chceš tomu ještě něco doplnit, nebo dáme prostor? Já myslím, že dáme prostě dalšímu volajícímu, že bylo řečeno už úplně vše. Jasně, jasně. Tak, Petře, máme nikoho? Samozřejmě. A omlouvám se ještě, omlouvám se. Vítám vás ve vysílání. Konečně. Můžete položit otázku, dotaz. Krátká otázka na pana VK. Já mám vnuku RH pozitiv. Může něco k tomu povedať? Ďakujem. Budem počúvať. Já děkuju za dotaz. Tady to RH pozitivní je v podstatě je jeden další z genotypů, který taktéž má velmi dlouhé stáří. Nicméně ten negativní faktor je důležitý v jedné jediné věci. V klíčové zásadní věci tento genový faktor nebo krevní genotyp se nedá klonovat. Na rozdíl od plus pozitivních faktorů.
To znamená, že z tohoto důvodu je zaručeno, že ono kompendium v krevní stopě zůstane zachováno. To znamená, kompendium nefilim nemůže být alterováno, nemůže být změněno, přepsáno a tak dále. To znamená, tento systém plonování, to je velice složitá záležitost, teď nebudeme tady probírat. Každopádně to je ten důvod. Tady znovu, Ježíš Maria, aby to tak neznělo, jako že teď všichni poletí za doktorama, pokud to neví teda, a budou sledovat, jakou mají krevní skupinu, a budou si říkat, Ježíš Maria, já mám mnou RH negativní, co já teď budu dělat, já jsem nějak napojený prostě na nefilem, nebo takhle. Ne, tak to prostě neberte. Zkrátka, ty krevní stáří nebo stáří jednotlivých krví, to znamená ta nula je nejstarší, oba dva genotypy, nebo RH faktory jsou takhle staré, jo? To znamená nejstarší. Pak tam máte Ačko, Bčko, AB a tak dále, máte vypsaný. No, takže jako ptát se, co s tím budete dělat, s tím nemusíte dělat nic, to zkrátka je jenom poznatek toho, jak vlastně RH negativní faktor u nula krevní skupiny vlastně určuje takzvaný šlechtický původ, to je takzvaná, někdo to říká modrá krev, i když jsou některé jako věci, trošku takové ty nuance, které přecházejí z jiných, jakože to je modrá krev, ne úplně nezbytně, to platí jenom za některých okolností, za některých situací při krevních testech, kdy třeba ta krev zmodrá, jinak ale ne. To by bylo na jinou diskuzi, na to fakt nemáme čas. Každopádně to, jestli máte plus nebo mínus v nule, vůbec neřešte. Jo, to je pouze jenom ta zajímavost, pro zajímavost toho, jaké je stáří jednotlivých krevních skupin. A právě ta nula negativní je důležitá právě v otázce onoho krevního původu civilizace. To znamená, toho prvotního původu, toho prvopočátku, o kterém já píšu v té knize, jinak to vůbec ani nemusíte reflektovat. Jo, takže takto. Pustíme teda dalšího volajícího, pokud máme. Dobrý večer, jste ve vysílání, tak můžete položit otázku. Dobrý večer, tady posluchač z Brna. Já bych měl otázku na pana VK. Katastrofičtí ekonomové předpovídají obrovskou hospodářskou krizi. Dali souhlasí s těmito ekonomy a vůbec lidmi, kteří takto vystupují? A pokud souhlasí, tak jaký vidí horizont spuštění této krize? Tak děkujeme. Hezký večer. No, já děkuju za dotaz. No tak já jsem četl článek, že ekonomická krize má začít příští rok 2020. Znovu jako sázky na to, jo, se někde přijímají, že prostě kdy vypne další ekonomická krize. Takhle to řeknu. Jakmile vypukne ekonomická krize, první, kdo bude zasažen, budou majitelé a spekulanti s cenami bytu. Ceny bytu katastrofálně klesly. A teď? Co pak jsme se to rozvěděli před dvěma dny? Co pak to přinesla česká média za informaci? No, společnost Rezidomo, to znamená bývalé RPG byty, prodává a hledá kupce pro všech 43 tisíc hornických bytů. Chtějí je prodat honem, honem rychle. Takže já myslím, že to jsou určité náznaky. Takže sami si to můžete prostě probrat. Je to článek, mluvím o mainstreamu, dva dny starý, že ostravské byty horníků, že společnost Rezidomo hledá kupce. Takže to je souvislost. Znovu. No a to je důležité, to znamená, že znovu třeba lidé dneska jako dělají tu věc, že nakoupí si byt a říkají si, nejlepší investice dneska je do nemovitosti, protože nemovitost samozřejmě ta nikdy neklesne a to není pravda. Ceny nemovitostí se zhroutí ve chvíli ekonomické krize, protože není nikdo, kdo by kupoval byty. To znamená, vy potřebujete ekonomickou stabilitu a ekonomický růst, aby rostly ceny bytů. To znamená, ta bublina, která teď je vytvořená v Evropě s nedostatkem bytů, splaskne a ceny se zhroutí. No, takže to je určité varování pro všechny spekulanty z byty.
Já jsem to taky zaregistroval i tady v Německu, najednou prostě jsou zaplavený prostě inzeráty, prodáváme byty, ale ne koncovým jako nabídky koncovým lidem, ale prodáváme 250 bytů, prodeje 480 bytů velkým společnostem. To znamená, oni to nechtějí prodat po jednom, po dvou. Kompletně celá investiční portfolia bytů se začala prodávat. No, je to poslední měsíc, teď no v prosinci. Teď se začalo prodávat mohutně. Samozřejmě může to být jenom sezónní záležitost, že je prosinec, konec účetního období, proces takzvané, ne, tak oni říkají, jako to znamená zpeněžení nějakých zisků, ale tohle to ne, protože pokud prodáváte celé portfolio bytů, všech 43 tisíc bytů, hornických bytů, tak to není jenom koncem roku, že si chcete vydělat nějaké peníze, to je úplné zbavení se bytových aset, komplet. Takže to by někomu mělo dát nějaký signál. Já nebudu spekulovat o tom, kdy co vypukne, to se do toho pouštím vůbec nebudu. Každopádně sledujte tady ty signály. Bytový trh zejména, ten byste měli sledovat velmi významně. Velké hráči, na trhu teď nemluvím, nějaké nabídky bytů někde na nějakých soukromých inzertních serverech koupíme, prodáme, ale noviny, které se zabývají ekonomikou, velké firmy, které kupují a prodávají byty, jaké jsou pohyby na trhu nemovitostí, velcí hráči, kteří se najednou zbavují obrovských objemů bytů, by měly být důsledným varováním pro všechny další investory. To není náhoda, rozhodně ne. Takže dáme prostor dalším volajícím, pokud máme někoho. Dobrý večer, položte otázku nebo dotaz. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače z Moravy. Měl bych dotaz na pana VK, jestli může potvrdit slova pana Pjakina, který považuje přistání Američanů na měsíci za fabulaci. Že to zkrátka není pravda. To je všechno, děkuji a poslouchám. Děkujeme, hezký večer. No, já děkuji za dotaz. Zase znovu, hodnoťte někoho, kdo zase něco řekl. Já jsem říkal, Valery Pjakin je prostě postava, která uvolňovala velmi zásadní informace do okamžiku, kdy tam přišla ta katastrofální situace, kdy přišel o manžel. Od té doby ty informace jsou poloviční, přiznejme si. Já už ho ani nesleduju, protože už je to příliš okleštěné a už mi to vůbec nic nového nepřináší. Každopádně, co se týče onoho přistání, s tím rozhodně nemůžu souhlasit, protože naopak s těmi procesy, které byly nastartovány po misi, po té poslední misi Apollo 17, úplná likvidace projektu Apollo, zničení a zlikvidování plánu nosných motorů Saturn, které skonstruoval nacistický konstruktér Werner von Braun, to by bylo na dlouhou diskuzi, projekt Apollo. Znovu, jako já jsem jako plánoval, že by něco o tom napsal, ale to by zase vyžadovalo velmi dlouhý čas a to nebudu tady prostě nějak prostě rozebírat, co až je, bude čas, tak bude čas. Ale to je velice zásadní, má to souvislost s oním procesem Above Majesty. Velmi zásadní. Protože konec projektu Apollo přišel takovým neuvěřitelným způsobem, já jsem o tom načerpal informace, to velmi důkladně, přišel takovým zvláštním způsobem, že vtrhli zaměstnanci ministerstva obrany do hlavního vývojářského centra NASA a řekli, končíme. Končíme všechny dokumenty, všechno a všechny plány na výstavbu motoru Saturn 5, na výstavbu raket, těch nosných měsíčních raket byly okamžitě zlikvidovány na nějaký příkaz. No, bylo to kvůli tomu, co Američané, s čím se setkali na měsíc. Při misích 15, 16 a 17. Proto snaha dnes je vedena k tomu, aby byla popularizována představa, že Američané na měsíci nebyli, protože je to ochranný mechanismus na zakrytí skutečnosti, čemu teď lidstvo bude v nejbližších letech vystaven. To je součást vlastně toho filmu Above Majestic, kde to je naznačeno. A oni teď vlastně dělají tu věc, že tyhle ty
řekněme, kádry se teď snaží tuto myšlenku toho, že Američani nikdy na měsíci nebyli, popularizovat. Zatímco dříve jí odporovali, tak teď se snaží popularizovat. Schválně, úmyslně a uměle vypichují tady ta videa na YouTube. Dřív byla vždycky upozaďována. Nikdy vám to nevyskočilo v nabídce. Jo, nikdy. A teď najednou algoritmus YouTube začal lidem na celém světě nabízet tahle ta videa. Američané nikdy nebyli na měsíci, takhle a takhle a tak dále, a tak dále. Nic z toho nebylo a tak dále. Najednou to vyskakuje. Aby lidé začali tady těm věcem věřit. To je právě ten proces, zase, ten má zase jiný výraz, to je tady v podstatě odklánění vlastně té pozornosti a reprogramování veřejného podvědomí. To je součást projektu MK Ultra, jakým způsobem reprogramovat podvědomí veřejnosti. To znamená, vysíláte nějaké reklamy. To bylo v době v 60. 70. letech ještě, to bylo vlastně, ten projekt byl utlumen, ale dnes je to používáno na YouTube, na mediálních platformách. To znamená programování veřejného podvědomí, co si mají lidé myslet. Proto najednou se objevují tato videa, která mají odklonit společnost a celou civilizaci od oněch procesů, které probíhaly v 60. letech, a vytvořit úplně jinou znalost o světě, o skutečnosti světa. Mají na tom největší zájem právě globalisté. Tady ale už nemluvíme o globalistech, tady mluvíme o syndikátu, kterému se nelíbí, že lidstvo se dostalo na určitý horizont rozvoje, že získalo přístup k jaderným zbraním, který zajistili Židé. To znamená, poskytli lidstvu jaderné zbraně. Je o tom i vlastně i informační rámec v rámci onoho filmu Above Majestic, že ve chvíli, kdy lidstvo získalo tyto zbraně, tak se začaly tyto procesy kontaktu, takzvaný kontakt třetího, čtvrtého, pátého druhu, se začal najednou objevovat na celém území vlastně planety Země. Najednou začaly být sledovány objekty ve vzduchu, které nikdy prostě nikdo neviděl a tak dále, tak dále. Znamená takzvané kontakty třetího, čtvrtého, pátého druhu. To by bylo na dlouhou diskuzi, na to nemáme čas. Každopádně já rozhodně tohleto nebudu komentovat, nebo můžeme to odsoudit, nebo v podstatě nenechte se programovat některými věcmi, které jsou natolik systémově dané, že v dnešní době je programování a přeprogramovávání podvědomí lidí velice efektivní, protože jsou k tomu používána média nového věku. Především internet, videa, YouTube, sociální sítě, memy a tak dále. To je důležité, to znamená znovu opatrně na přijímání informací z YouTube. To jsou programovací nástroje nejenom globalistů, ale v mnoha ohledech tam najdete videa syndikátu, takzvaná programovací videa. Jsou velmi nebezpečná, to znamená, chtějí vám něco naprogramovat. To by bylo, už jsem o tom přinášel dokonce i několik článků, je to i vlastně v té staré knize Human Ex Machina. Takže nebudeme to zdržovat, musíme naprosto k dalšímu volajícímu. Máme 6 minut do konce. Ano, to jsem chtěl doplnit, poslední volající, prosím, už nám nevolejte, my vám děkujeme za všechny vaše telefonáty, už nám prosím nevolejte, máme posledního posluchače, který čeká na to, až vezme do vysílání. No, nemáme. Vy jste to zakřikli, ale máme tady vzkaz. Aha. Máme tady vzkaz. Zdravím z Vídně. Už jsem myslela, že se něco stalo. Nebude se vysílat. Nedovedu si už pátky bez vás představit. Nesmírně se těším a tím pádem přeji pěkné svátky a nový rok. Ať jsme všichni zdraví, pak vše zvládneme lépe. Nic lepšího na přípitek jsem nenašla. Zdraví, tedy z Vídně, Marie. No a protože nemáme žádného volajícího, Vítku, tak ještě, no máme ještě právě volá, no kdo, Čestmír, tak ještě ho vezmem. Čestmír, jsi přímo ve vysílání, ahoj. Tak jo, dobrý, děkuju. Já bych chtěl jenom doplnit a nebudu mít žádnou asi otázku, protože to bych měl na VKčko, nebo na Václava Kučeru dost. Na zvědavci ORK je taky přesně, co je to předsudečná nenávist, jo, a jak se brání proti té cenzuře, protože tam je taky, když jsme někde jako něco napsali a tak dále, tak je to tam taky popsané, přesně to, co on tam říkal o těch novinářích, jo.
No a pak bych chtěl jenom mít takový jeden ten, jo, že věci vlastně zjistili, že ty, co mají normálně, jak se říká, krevní skupinové RA negativní, tak prý nejsou z naší normálně planety a jsou to jasnovidci, mají nižší teplotu a nadbytečný obratel, ne, jo. Takže to bych chtěl jenom takové doplnit a už jsem poslední volající. Konečně. Dobrý, tak, pane VK, zdravím, Vítku, tebe taky. A Petře, tebe taky. Dobrý, veselý Vánoce, jo, šťastný nový rok a co vidíme příští rok. Dobrý, díky. No, když jsem slyšel, co způsobila informace o tom RH faktoru, tak teď věřím, že se v rodinách přepočítávají obratky. Tak ti teda čestmíre děkujeme. No, pánové, co vy na to? Svátky, no. Já jsem slyšel ještě jeden telefon, máme 21.56, že bychom ještě možná zvládli ještě jeden telefonát, 4 minuty, ne? Telefonující nevydržel, telefonující nevydržel. Aha. Nevydržel. Já bych tady vyplnil čas, pokud se nám tady ještě nikdo nedovolá. Tak jsem si tady vytáhl, součástí naší české ústavy je Listina základních práv a svobod člověka. A kdybychom měli připomenout konkrétně článek 17. Článek 17. Za prvé, svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. Za druhé, každý má právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakož i svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. Za třetí, cenzura je nepřípustná. Ve čtvrtém odstavci se uvádí výjimky, kdy lze svobodu projevu omezit. Jde o opatření v demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobod druhých, bezpečnost státu, veřejnou bezpečnost a ochranu veřejného zdraví a mravnosti. Tento požadavek určitě do těchto věcí nespadá, ale v článku 15 odstavci 2 se uvádí za druhé. Svoboda vědeckého bádání a umělecké tvorby je zaručena. Takže pokud někdo s obsahem vysílání nesouhlasí i v rámci článku na Aeronetu nebo cokoliv, navrhuji realizovat pořad, do kterého pozveme klidně kohokoliv, my jako svobodný vysílač, svobodně a demokratické diskuze, ve které budeme moc svobodně a demokraticky vysvětlit, proč si myslíme, že je tato pasáž z našeho vysílání nebo z článku Aeronetu dezinformační nebo manipulativní, prostě cokoliv. Rádi poskytneme ten prostor pro argumentační souboj, kde můžeme svobodně a demokraticky debatovat, ale trestními oznámeními to skutečně nevyřešíme. Takže já jsem citoval konkrétně, čím jsme vázáni my jako Česká republika a doufejme, že tento, řekněme, tyto články, pasáže ústavy a listiny základních práv a svobod nebudou oklešťovány, sužovány jakýmisi samozvanými tvůrci té jediné pravdy a tak dále. Tím bychom to mohli v podstatě zakončit. A VK, ještě bych ti dal poslední slovo, závěrečné slovo v tomto roce. No tak to děkuju. No tak já vám samozřejmě přeji krásné prožití vánočních svátků, velmi bohatého a nezadluženého Ježíška. Hlavně to nepřehánějte s jídlem, pozor na kosti v kaprovi, ten salát pořádně udělat. No a cukroví samozřejmě. No a co se týče konce roku, tak nepřehánět to s těmi petardami a dělobuchy a těmi všemi výstřely. Děsíte tím zvířata, někdy dokonce i lidi. No a nový rok přivítat hlavně s nějakým takovým reálným a realistickým předsevzetím, které by mělo především spočívat v tom, že a teď převezmu jednu myšlenku, už nesmíme nechat se sebou morat. To je citát Karla Kryla. A to bych si přál, aby tohleto krédo si všichni vlastenci, všichni na alternativě dali za svůj jediný cíl do nového roku, pakliže už ho dávno neplní samozřejmě, protože bude to nezbytné. Bude to důležité v příštím roce. Jak říkám, vyrůstají nové generace, budou přicházet nové volby, staří budou umírat a ti mladí, ti jsou k nepoznání. Bohužel pro nás. To znamená, je to běh na dlouhou trať, změna národa, ochrana národa je a jde především ruku v ruce. To znamená,
nemůžeme očekávat rychlá řešení, musíme pracovat ze zdola, musíme pracovat z kruhu rodiny, z prvního kruhu a z druhého kruhu životního prostoru. Musíme dál přinášet a rozšiřovat obzory jednotlivým skupinám lidí, kteří už nechtějí přijímat onu přečvíkanou mainstreamovou a lživou propagandu. Takže já bych vám do toho nového roku přál hodně úspěchů, všechno nejlepší, držte si blízko sebe lidi, kterým věříte a dejte si pozor na lidi, kteří se vás snaží přesvědčit o nových světopořádcích a o nových světových souvislostech, které jsou v podstatě přepisem dějin a novou podobou něčeho, co se nikdy nestalo. V závěru našeho pořadu já doufám, že se vám dnešní vysílání líbilo, že tento rok jsme vám přinesli zajímavé informace, že všechno to, co jste se dozvěděli, že vás nějakým způsobem obohatilo anebo otevřelo vám obzory. No a budeme velice rádi, pokud i za 14 dní v pátek 3. ledna 2020 po 19. hodině si nás opět naladíte a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Proto ještě jednou vám všem přeji krásné prožití vánočních svátků, krásný nový rok a opět za 14 dní se sejdeme. Takže do této chvíle, a ne pro tuto chvíli, krásný pěkný večer. Já se připojím se svým pozdravem, už to nebudu dlouho prodlužovat, protože další studio čeká. VK, já ti moc děkuji za všechna vysílání. Jsem velmi hrdý a pyšný na to, že spolu můžeme táhnout všichni tu alternativní párku na tom moři, na tom rozbouřeném moři a manévrovat mezi těmi globalistickými tankery a nějakým způsobem přinášet ty informace, nenechat se, neudolat se. Přeju všem také krásné prožití vánočních svátků, Vánoce nám klepou na dveře, bude hodně dárků snad pod stromečkem a nepřežiňte to nejenom s cukrovým, ale i s alkoholem na toho Silvestra, to je takové také přání. No a ještě bych vás chtěl pozvat na pondělí a na středu příští týden, protože budeme vysílat speciál s Johankou o tom, co všechno nevíte o vánočních koledách, protože koledy přece jenom protkávají, provázejí naše svátky od první adventní neděle, si je pouštíme a třeba i ty odrhované koledy, které slyšíme o Vánocích, dostanou jiný rozměr, protože my se vypravíme do minulosti, do historie, do středověku, do baroka, gotiky, renesance a pojíme si, kdy vlastně vznikly koledy, podíváme se i na jejich texty, protože ty nám dávají nahlédnout i dost do toho, jak lidé tehdy žili, na co se těšili, co si představovali a tak dále. Takže všechny koledy, které známe i méně známé, známe i méně známé, uslyšíte a my budeme provázet slovem a budeme samozřejmě se dívat a zkoumat ty koledy z různých úhlů. Takže 23. a 25. prosince, to znamená v pondělí a ve středu od 19 hodin, se na vás budeme těšit s našimi koledami, s naším vysíláním speciálním vánočním. A to už je opravdu všechno, takže 3. ledna 2020 v pátek o 19 hodin. Doufejme, teď už opravdu po 19. hodině, dříve než dnes, se těšíme na vysílání na svobodném vysílači. Zachovejte nám prosím přízeň, sdílejte nás, odebírejte naše YouTubeové kanály, budeme velmi rádi a mějte se krásně. Petře, taky moc děkuju a všem krásný večer a příjemně prožité svátky vánoční. Vítku, řekl jsi to všechno, řekl jsi to pěkně, řekl jsi to i za mě. Takže všem, kdo jste nám volali a kdo jste komunikovali, děkuji i vám, co jste poslouchali, pochopitelně. Snaží se sem ještě pořád někdo dovolat, už jsme řekli, že končíme, už nebudeme brát žádné hovory, takže to je vše. Ze studia Midgard se s vámi loučí Petr Václav, pochopitelně Vítek i pan VK už se rozloučili a my si dáme jenom kartičkou a potom už budeme předávat do Klatov. Tak to je vše, mějte krásný, dobrý poslech. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.